Otroci v rámci 11. kola fotbalové národní ligy porazili Vyšehrad poměru 3-0. Tomáši, jak bys v krátkosti to utkání zhodnotil? Tak my jsme věděli, že Vyšehrad přijede hrát otevřený fotbal. Dobře jsme se na to připravovali. Měli jsme video, rozebrali jsme si to a víceméně se to potvrdilo. Hra byla otevřená. Jen škoda, že to skončilo jenom 3-0 a mohlo to být větším rozdílem. Ale jsme za to rádi, 3 góly pěkný a jedeme dál. Je to druhá výhra od roku vlastně tady na domácím hřišti ve fotbalové národní lize. Měli jste v hlavách tento zatím nepříliš lichotivý výsledek? Tak my jsme se byli vědomi, že jsme minulý zápas tady s Varnsdorfem promrhali, vedli jsme 3-1 a pak jsme to nakonec doháněli. Takže jsme do tohle zápasu šli s tím, že to prostě musíme zvládnout a hlavně hrajeme doma a jsme za to rádi, že jsme to zvládli a teď pojedeme do Karviné a tam se budeme snažit podat co nejlepší výkon a potrápit Karvinou, odvíct si nějaký bod. Ty jsi u těch gólů měl poměrně lví podíl na technických gólech. Pověz nám, jak vůbec, po jakých situacích padly. Tak vlastně já jsem tam kolikrát prostě dostal perfektní balón, přebral jsem si to do pohybu a řešil jsem to, hledal jsem spoluhráče ve vápně. Dneska se mi to dařilo, spoluhráče jsem nacházel, ale bohužel to v bráně skončilo jenom jednou po mém centru a je to škoda, ale jsem rád, že se do těch situací dostávám a doufám, že se na mě usměje už konečně štěstíčko a že sítím nějaký gol. Ty už si podal dobrý výkon v Opavě, takže to máš vlastně teď v posledních zápasech se ti daří. Vidíš to tak stejně? Tak já se hlavně cítím dobře na hřišti. Když budu dostávat balony za obranu, tak prostě já tam budu furt najíždět a je to už pak o mně, jestli tu finální situaci vyřeším prostě dobře a budeme z toho dávat ty góly, no, od toho jsem tam, abych byl za obranu a dávám si prostě pozor na to, abych ty hráče ve vápně naše hledal. Díky moc, gratulujeme a hodně štěstí do dalších utkání.